Vítejte u bonusového videa o lince 26, ve kterém uslyšíte hlášení právě z této linky. Ještě předtím ale upozornění. Všechna následující hlášení patří dopravnímu podniku hlavního města Prahy. Nyní se pojďme podívat na dnešní trasu linky 26. Hlášení, která za chvíli uslyšíte, odpovídají stavu na podzim 2021. Linka 26, směr nádraží Hostivař a Divoká Šárka. Tento vlak jede do konečné zastávky Divoká Šárka. Odjezd z konečné za 1 minutu. Nádraží Hostivař. Příští zastávka Hostivařská. Příští zastávka Na Groši. Příští zastávka Obchodní centrum Hostivař. Příští zastávka Sídliště Zahradní město. Příští zastávka Zahradní město. Příští zastávka Nádraží Zahradní město. Přestup na linii S a další vlakové spoje. Příští zastávka Dubečská. Příští zastávka Radošovická. Příští zastávka Staré Stražnice. Příští zastávka Na Hroudě. Příští zastávka Strašnická. Přestup na metro. Příští zastávka Vozovna Strašnice. Příští zastávka Vinice. Příští zastávka Krematorium Strašnice. Příští zastávka Vinohradské hřbitovy. Příští zastávka Želivského. Přestup na metro. Příští zastávka Mezi hřbitovy. Příští zastávka Nákladové nádraží Žižkov v Olšanské ulici. Příští zastávka Olšanská. Příští zastávka Olšanské náměstí. Příští zastávka Lipanská. Příští zastávka Husinecká. Příští zastávka Hlavní nádraží. Přestup na metro. Přestup na linii S a další vlakové spoje. Příští zastávka Masarykovo nádraží. Přestup na metro. Přestup na linii S a další vlakové spoje. Příští zastávka Náměstí Republiky. Přestup na metro. Příští zastávka Dlouhá třída. Příští zastávka Štrosmajerovo náměstí. Příští zastávka Kamenická. Příští zastávka Letenské náměstí. Příští zastávka Korunovační. Příští zastávka Sparta. Příští zastávka Hradčanská. Přestup na metro. Přestup na linii S a další vlakové spoje. Příští zastávka Vítězné náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Dejvická. Přestup na metro. Příští zastávka Tákurova. Příští zastávka Hadovka. Příští zastávka Na Pískách. Příští zastávka Bořislavka. Přestup na metro. Příští zastávka Sídliště Červený vrch. Příští zastávka Červený vrch. Příští zastávka Nádraží Veleslavín. Přestup na metro. Přestup na linii S a další vlakové spoje. Příští zastávka Nad Džbánem. Příští zastávka Vozovna Vokovice. Příští zastávka Divoká Šárka. Konečná zastávka, prosíme, vystupte. Terminus, please exit the tram. A to už je z bonusového videa z linky 26 a z celé série o denních tramvajových linkách úplně všechno. Já vám moc děkuji, že jste se dnes dívali až do konce a doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, tak budu moc rád, když ho budete sdílet dál, dáte like nebo dokonce i odběr. Nezapomeňte se také podívat na moje další videa o pražské hromadné dopravě. Všechny videa ze série Tramvaje Prahy najdete právě teď v levém horním rohu. Já se s vámi pro dneček loučím a zase někdy příště u dalšího videa. Naschledanou!